sembrava Enzo. Si dice. Čau, já jsem na nejvíc titul tohoto videa a podle názvu jste asi poznali, o co jde, ale pro ty, co třeba to nějak nechápou nebo nám nevěří, čemu se ani nedivím po tom Geometry Dash videu, když na to nezapomenu, tak karta. Takže pro ty, co nám nevěří třeba nebo tak, nebo neví, o co přesně jde, což asi nikdo neví, o co přesně jde, tak dneska si o tom povíme. Jsem tu teda sama, ale po tomhle mojem vyjádření jakoby, dejme tomu, nebo prostě objasnění prakticky, budete mít ještě Ondru záběr, kde ona si řekne jeho stranu, nebo já nevím. Řekla jsem si, že tohle video musíme natočit, že by to bylo vůči vám docela nefér, kdyby jsme prostě přestali vydávat, nepsali bychom třeba Discord server nic. Jakož a jsme měli spoustu natočených rozstříhaných videí, byl tam Mimik, měli jsme prostě v plánu kriminálku, halloweenský minifilm a prostě spoustu sérií, Roblox a takhle, ale bohužel. Jestli jste zaznamenali za poslední dobu, tak vycházeli jako docela pravidelně. Posledně vyšlo teďka pondělí, myslím. A z ničeho nic, prostě teď už nic nevyšlo. Měli jsme v plánu ty busy vydat, měli jsme toho v plánu víc. Nic teď nevyšlo a tohle vychází prakticky týden potom, asi. Asi, já nevím, kdy to sestříhám, jak na to budu mít náladu. Nebudu zbytečně chodit kolem horké kaše a řeknu prostě na rovinu, co je tohle video vlastně, nechci říct zač, ale prostě o co půjde. Toto je asi pravděpodobně úplně poslední video na našem kanále. Neuvidíte zdora dneska mě, jak jsem řekla, ale po tomhle mojem záběru, po nějakém mojem vyjádření prakticky, tak budete mít ještě jeho záběr, kde on prakticky vám asi nakecá nějaké keci zase. Protože jako je fér, aby jsme oba něco k tomu řekli a nejenom já, i když nevím, jestli z jeho strany to bude nějaký. Tak abychom si řekli, o co jde, budete tady mít asi někde na obrazovce třeba skříny, ano, skříně tady budete mít ty. Skříny obrazovky z našeho chatu, kdy prostě já jsem ho prosila, aby se stříhal ty busy v Ostravě. Docela jako hezky jsem mu to řekla a napsala jsem mu, ať to prostě se stříhá včas. A já pak zase den předtím napíšu, že hej, zítra 16.00 na video. A pak vypadám jak debil, když on napíše, omlouvám se, ale bohužel video vychází o půl hodiny nebo o hodinu později. S takovou prostě nemusím, to oznámení se nemusela dělat vůbec žádné a mohl to nechal dělat oznámení on. Myslím si, že ty skinny z konverzace jsem vám tam můžu, když tam bude něco fakt jako hodně osobního, tak to prostě zamažu, že jo. Nevím, jestli měl ten den blbou náladu, není to ani tak dávno. A nebo prostě stál špatnou nohu z postele. Ale odepsala mi, že prostě, že já vím, proč to vychází jako tak pozdě. Tak jsem mu napsala, že jako ano, vím. Že já vlastně vím, proč to vychází pozdě. A že je to právě jeho blbost, takže by to mohlo jako dřív třeba se stříhat a ne den předtím, že jo. Logic. Vlastně o tomhle jsme se bavili i na našem Discord serveru v chatu, kdy jste tam někdo jste. Tak byste to aj viděli, že jsme se tam prostě o tomhle bavili, že prostě proč to nemůže vydat včas, že jsem mu tam psala aj. On jakoby napsal, že on neumí stříhat včas, ale já to musím stříhat včas. Protože reálně nikdy nevyšlo video pozdě, jenom protože jsem to stříhala tam předem a nestihla jsem to třeba nahrát na YouTube nebo tak. Vždycky to vyšlo, když jsem to prostě naplánovala, že to vyjde. A tak to prostě vyšlo, tak nechápu, co měl furt vždycky za problém s tím a s tím. To prostě nepochopím nikdy asi. Jsem mu nějak jako řekla svoje. No a tak se jako rozhodl tak trochu rozpoutat menší hádku. Tak jsem jako ze srany napsala, že haha, mojich 200 subs, což jsem psala vlastně i na tom Discord serveru, myslím, jsem to tam psala. Myslím, že jo, když tak tady máte screen obrazovky, že jsem tam psala, myslím. A to asi Ondra neunesl. Celý chat vám číst vlastně nebudu, dávám sem nějaké screeny z toho chatu,
Pak jsem jako lehce odpadla z toho, že mi napsal, že pomalu lížu zmrzlinu. Tak jsem si jako říkala, že co je toto za argument, že WTF, prostě z ničeho nic, se bavíme o tom, že neumí stříhat včas videa a mi napíše, že nejsem dokonalá a že neumím včas slízat zmrzlinu. Pak teda odešel radši spát, protože byl jako docela večer. A tak jsem si myslela, že až se vyspí, že ráno prostě se začne bavit jako normálně a normálně si to jako řekneme, že hej, tak to video zastříhej prostě včas. Co je to za problém? Já argumentuji, že pomalu lížu zmrzlinu a nevím, no. Taky mě dostalo, co jste viděli vlastně, že on se stříhal, že za 4 měsíce vyšlo asi 28 videí a on se stříhal 8 z toho a já 20, nebo nějak tak to tam bylo, což mi přijde sakra nefér. Don't you think? Si myslím, že to mi dají všichni teď za pravdu i v chatu. Přiznávám, že možná nebýt těch 200 zostává, tak těch 200 subs nemáme, ale nebýt něco stříhá, furt prostě pravidelně ty videa, tak to taky nemáme. Že prostě nás přitáhl k tomu Rezoostra v dobu, kdy to prostě mělo úspěch, tak za to už nemůžu. Jo? On na druhou stranu potom chtěl nechat hlavní tvorbu Minecraft, čímž ten kanál málem potopil spíš. Což jsem říkala v mém vyjádření na pomrtvý kanál. Vydávala jsem to i na svůj kanál. Na svůj kanál, nebo na svém kanále, nevím, co jsem chtěla říct, jsem tak zmixovala, takže opět asi karta, když si vzpomenu. Ráno teda vstal a vypadá to, že se asi nevyspal dobře. Já jsem ráno šla vlastně na Instagram a všimla jsem si, že mě má bloklou, protože když si otevřete něčí profil, kdo vás má bloklou, tak vám to píše, že ten uživatel jakoby, že zatím žádné příspěvky a uživatel nebyl nalezen takhle. Jo, že on to ukáže, že uživatel nebyl nalezen a žádné příspěvky, což jako on tam má normálně. Takže to už jsem jako poznala, že se mě bloklo, protože tohle se nikdy reálně nestalo. A tak asi poznám, že když si mě bylo. Tak jsem jakože si mě bylo na Instagramu, že jo, tak jsem se ptala, že proč, a že proč by ne. Tak už teda přešel trochu do těch osobnějších věcí a normálně nějak odchází hlas teďka, jsem si všimla. Že se mu nelíbí vzhled mých stories, jako sorry. To mi mohlo být jako jedno, že, ale hlavně vtipné, že když jsem mu jednou posílala moji storku, že si tak můžu vydat, tak mi napsal, že to je nejhezčí storka, co ten den viděl. Což reálně jsem viděla i hezčí, takže... No, po těch storičkách se teda vrátila zpátky k tématu edit na náš kanál. Ej. Což nechápu teda proč. Ale budiš. Ale tak jako... Nad věcma většinou spíš nepřemýšlí, no. Nebudem si lhát. Prosím pěkně... Lighthouse reakce, ta, která byla po pár dnech smazána z YouTube a dostali jsme za to strike. On mi obvinil, že za ten strike jsem mohla já, že vlastně Lighthouse byl jen můj nápad, nebudu lhát, přišla jsem s tím nápadem, ano, že bychom to mohli natočit, ale společná domluva byla, můžu vám to dát screen z chatu, reálně to tam máme, jsme se domlouvali v tom chatu. Takže nechápu, co měl za problém, domluvali jsme se na tom, že tu reakci prostě uděláme. Ale ne, sorry, strike byla moje chyba. Když by to nechtěl točit, tak to měl říct. Nevím prostě, proč se k tomu vrátil. A jestli to teda nechtěl točit, tak proč to točil. Ale bohužel, s tím už teďka prostě, já nevím, jak dlouho to je. Půl roku možná, po tom, co jsme to vydali a následně nám to smazali, prostě už nic neuděláš. Takže nevím, proč se k tomu vůbec vracel. No, pak jsme se dostali trochu osobní věcem, což nevím, jestli sem všechno dám, uvidím, co se bude dát použít. Jako sorry, ale obviněně s něčím neudělala. Jakože jsem ho nechala čekat jednou venku, kdy až jsem se radši pro zmrzlinu. To mě jako docela natralo už, nebudu si lhát. Jako reálně jsem ho takhle nikdy nenechala čekat. Takže nevím, co si to vymyslel, čím si myslel, že toho dosáhne, ale ne. Nikdy jsem to neudělala, reálně přísahám. Jo, udělali jsme to ze srandy, že prostě reálně my jsme byli před jeho barákem na hřišti a volám mu, Ondro, jdeš ven? On je, jo, dejte mi 10 minut a tak mu třeba po 15 minutách voláme a my, že Ondro, jdeš ven? A on, že hej, nejdu, sorry. Tak jsme se sebrali, až než jsme
My jsme teda věděli, že jde za náma, to bylo den, co jsme točili nějaký ukončení nějakého videa, já vím, že to bylo v nějakém videu a jak za náma šel, ale jako, a možná jsme mu jako párkrát, když odešel prostě, tak jsem mu nezvedal jako ze srandy telefon, ale pak jsme se s ním teda sešli a nebylo to, že jsem těsně před srazem odešla na zmrzlinu a nezvedala mu schválně telefon, to jsem nikdy neudělala, proč bych to dělala hlavně, jako reálně já nejsem ten typ člověka, co on. Tak jsem se teda ovšem dozvěděla spoustu dalších zajímavých věcí, jakože třeba hovenky se mnou ani nebavily. Tak proč jsi se mnou ven chodil? No, to byla jako doba, kdy jsme všichni tři chodili ven a hráli jsme pak jako večer třeba na počítači Paranormiku, což jako z toho vyšlo i pár videí na mojem kanále. Ale byla prostě doba, nebo byly doby, kdy on prostě ven nechodil, hrát nechodil, nikdy jako neřekl jako proč, ale mě to ani actually nějak nezajímalo, proč jako nejde a já nejsem uprostřed. Tak jsem se teda dozvěděla, proč nechodil ven, proč nechodil hrávat, že jo? Takže děkuji konečně za to, že jsi mi řekl poprvé snad pravdu. Asi. Stejně jako jsem se dozvěděla, že je venky se mnou oba nebavili, takže... Mě můžete poprvěl, co já vím. Je to nějak jedno. No a pak to teda nakonec vypadlo tak, že jsi mě blokl na Messengeru. Jde to prostě vidět, ten poslední screen, že tam se mu ty zprávy nedoručují, mám i screen, že jsem mu zkoušela volat. Jestli si mě fakt blokoval, tam bylo, že jako to uživatel nezvedá. Jo, tady prostě, on neodpovídá. On si mě prostě zablokoval, to šlo poznat. On si mě jako párkrát na Messenger blokoval, většinou to bylo z nějakých kravin. Chtěla jsem vám teda říct jako pohled, můj pohled na tu situaci. A to, že prostě Ondra neunesl z začátku pravdu. A pak už prostě začal si vymýšlet blbosti, začal nadávat, začal na mě házet věci prostě, co jsem neudělala, vracet se ke starým věcem, což prostě nechápu. Nebudu to já řešit, pokud chcete někdy pokecat, tak přijďte na můj Discord server, klidně, můžete přijít jako i na náš, ale to je jedno nějak, nebo mi stačí napsat na Discordu, že jo. Můžete nám napsat na Instagram. Chci se hlavně omluvit, že se toto stalo, že toto video musíme točit. A že vám to tady říkám, ale tohle je prostě můj pohled na tu situaci. Potomhle teda budete mít vyjádření od něj, co všechno použije za screen, nebo cokoliv, mě to je jedno, jak se to zestříhá, ať si dělá, co chce. Děkuju, že jste tu prostě byli na tom kanále s náma. Děkuju hlavně asi za oba, za 200 subs, ale... No, bohužel prostě... Ještě dneska už je tam nějakých 215 možná. Řekla jsem vám vlastně můj pohled na situaci, co se stalo, prostě nechápu. Z ničeho nic, prostě, že od editu jsme si dostali takhle daleko a prostě mi, nevím, jestli měl ten den blbou náladu, že už to takhle všechno vyklopilo, tak lepší, než aby mi lhal, že jo. Okej, tak si užijte jeho keci. A to je ode mě vše, tak můžete dát like, klidně i ten odběr se zvonečkem, když ten zvoneček už vám stejně není moc potřebný. Přijďte náš na ten Instagram, tam asi někdy aktivně budu, Discord server, tam taky někdy možná napíšu. Ale spíš buď můj soukromý nebo můj Discord server. Myslím si, že po tomhle už určitě natáčet nebudem, já ani nemám jako potřeba. Já jsem mu napsala, že prostě, to jste tam viděli, že jako fake friends nepotřebuju, že těch už jsem měla dost, takže. Takže to prostě takhle skončilo, no, skončil příběh Ondra Noli. Bohužel, užijte si jeho keci. Čus. Takže čau, já jsem Ondra a nejlepší by bylo, kdybych vás teďka tady v tomhle videu nevítal, protože to se dozvíte ve videu. Dneska to nebude úplně takové, že vtipné video, taky můžete vidět, jsem tady sám, teďka aktuálně. A je to z toho důvodu, že jsme se s Nelly před pár dny pohádali a budoucnost tohoto kanálu je nejistá.
A já vám se tady v tomto videu pokusím, stejně jako to asi dělala ona v tom svém záběru, tak se vám to pokusím tady nějak objasnit. Vzít vám zase druhý pohled na tu věc. A tak. No, takže se tady musím najít tu konverzaci, kterou to vlastně vzniklo. A já to teda se pokusím nějak zbytečně jako neokecávat. Jelikož se jako asi nepředpokládám, že by se tady prostě vydrželi půl hodiny sedět a poslouchat naše keci o naší hádce, když věřím, že vás to zajímá. Ale tak, no. Jsem strašně červený na té kameře, nevím proč. No, začalo to tím, že se mě Nelly normálně zeptala, jestli bych mohl se třídat na čtvrtek autobusy. Na ten čtvrtek, co byl teďka, nic nevyšlo, právě protože jsme se pohádali. Já jsem jí řekl, že jako, že není problém, že jo, v klidu se stříhám bez problému. A jako jestli bych to mohl vydat včas a ne jako hodinu po tom, co to mělo vyjít. Tak jsem já to teda jakože odpověděl jasný, ale že jako ví, proč se to posouvalo a že jsem to neměl jak ovlivnit, prostě nešlo to. Tak ona mi na to odpověděla, že právě mohl, s tím napsal, že nemohlo, že jo, klasika. Pak to začalo tak, že prostě začala vyčítat takové ty klasické věci, jakože jsem to mohl začít stříhat dřív a tak a tak. No, tak jsme to tam chvilku takhle řešili, až jsme se dostali prostě k tomu, že mi tam Nelly prostě z ničeho nic sama napsala mojich 200 odběratelů. Tak jsem jí napsal, jakože ať nezapomene, že těch 200 odběratelů je na našem kanále, kam točíme my dva. A pak se to už nějak rozjelo, jelo to z kopce. Ach jo, no a pak jsme tam prostě jako štěkali jak psi. Pak Nelly na mě vytáhla svou oblíbenou větu, kolik videí jsem se stříhala já, kolik ona. Myslím, že ona převažuje před ní, stříh je prostě lepší, ale co už. No, tak to. Tak se to zhouplo k tomu, že jsme prostě začali řešit, jakože jsem já ten špatný, že vlastně bez mě by ten kanál prosperoval mnohem líp. A že vlastně já jsem ten špatný tady. No, tak to bylo jeden večer a pak jsem šel spát, takže jsem si nějak prostě rozloučil, že nazdar. S tím, že jsem si druhý den blokoval na Instagramu, protože prostě jsem neměl prostě náladu na to prostě jako se tam dívat na ty její storíčka. Tak jsme to tam řešili. No a pak prostě boom. Pak prostě jsme se dostali k tomu různě, že prostě jako fakt já jsem byl úplně vytočený. A tak jsme tam jakože řešili všechno možné. Že jako takové krev, když se to podívám jako zezadu, ale fakt jako mají tam ty zprávy nějaký opodstatnění, protože fakt jako my jsme se spolu bavili fítle 8 let a je až neuvěřitelný, že 8 let přátelství skončilo během 2 dnů konverzace na Messengeru. Prostě takhle to zmizelo jako tenhle test prostě pryč. A je to až jako neuvěřitelný a prostě nevím, no, jako fakt jako to, co jsem tam já psal, tak prostě jsem měl pravdu, že prostě v některých věcech je doopravdy ona ta horší a fakt jako štve mě to, ale jestli se to mělo stát, tak se to stalo. Pak si Nelly nechtěla přiznat, že jednou mě nechala v parku čekat. Vám teďka ukážu ten chat tady v obrazovce. Tak mě to odpověděl, že to je jako meleš. Jakože to nikdy neudělala. Tak jsem jí napsal, že jakože udělala. A nechtěla si to prostě přiznat. Takže prostě má v hlavě bloklé, že je ona to nejlepší. Přičemž jako
ne, jako já na sobě shledávám někdy nějaké chyby, třeba ten edit. Nestříhal jsem toho tolik, protože prostě neumím to tolik. Neumím to tak dobře a pro jistotu jsem ty videa přenechával jí, aby právě ty videa jako neskončily někde nějaké odpadíští YouTube. Jsem to radši nechal jí a ty videa měly úspěch. Jo, to fakt jako to jediné, co jí nemůžu vytknout, tak prostě to, že uměla stříhat videa. No a pak jsem si ji prostě bloknul, protože to fakt jako nemělo konce. Takže mi pak teda až jako po dvou dnech napsala SMSku, jestli nechceme právě natočit nějaké tohle video, kde bychom prostě vám to objasnili, abyste věděli, že prostě už žádný video nejspíš očekávat nemůžete. Jako neříkám to asi 100%, možná se stane nějaký zázrak, že bychom třeba jako asi bychom se začali bavit v takovém měřítku, jako tom bylo doteď těch 8 let. Ale jako možná bychom to nějak jako přetrpěli spolu aspoň ty videa a něco máte. Ale zase je pravda, že když nebudeme v té dobré náladě a budeme se nesnášet, tak ty videa nemají smysl. Protože jako dva lidi, co se nemusí, tak prostě nemůžou točit spolu videa. Proto to videa se to přenese na ty diváky a to video bude úplně otrávený o ničem. A ani ta nejšťastnější hudba tomu nepomůže. Škoda fakt jako, že to prostě úplně jako skončilo, ale zase jako je pravda, že fakt jako ta Nelly doopravdy se chovala někdy až hrozně. Poslední dobou, třeba tak jako posledních 5, 6, 7 měsíců, to s ní bylo někdy nevydržení. A vlastně nevím, no. Někdy to bylo dobrý, někdy ne. Někdy to bylo úplně hrozný, že fakt jako jsem měl z toho chutí prostě jako se zbalit aj domů. Protože fakt jako ona vždycky, že to jako za super postal. Super, fakt jako vždycky nic neuděláš dobře. Vždycky prostě tam něco taky poděláš. A já jako prostě jenom, že takže jestli to chápu správně, tak já jsem tady ten nejhorší a ty ten nejlepší. Jo? Takže ty paní dokonalá a já tady ten, co vždycky nejhorší. No, takže tak to bylo. Samozřejmě, je mi vás líto, jako diváku, že jste přišli o kanál, který vás evidentně bavilo sledovat. Já doporučuji sledovat náš Discord, jestli se tam něco nezmění. A možná i náš kanál, jestli třeba se neumoudříme do pár dnů. Pár měsíců, týdnu. Čekejte, dejte si zvoneček a uvidíte. Jako mě je vás strašně líto. Doopravdy mě je vás, diváků, extrémně líto. Protože jako já vesměs jako přežiju to, že jsme se prostě přestali bavit, jo. Bylo to nejhezčích, nejlepších 8 let mýho života. A 8, možná míň, no, ale to je jedno. Budeme říkat, že 8. Doopravdy, možná 6-7, nějak tak, to je jedno. Doopravdy bylo to nejlepší část mého života, nikdy jsem se takhle s nikým intenzivně nebavil. Nikdy jsem neměl pocit, že jakoby žiju pro toho druhého. Jo, jako měl jsem prostě pár kamarádů, kdysi mám furt kamarády, kteří prostě jako jsem rád, že je mám u sebe. Ale nebylo to s nima tak, není, a nebylo to s nima tak intenzivní, prostě bavili jsme se, chodili jsme spolu třeba ven, ale nedýchal jsem pro ně, jakoby, což jako pro Nelly jako jsem dýchal a bohužel to nedopadlo dobře. Přičemž se tak jako podívám, tak je také blbé, že to vlastně skončilo úplně primitivně, debilně, protože vlastně ono to, kdyby to bylo nějak, já nevím, kdyby jsme prostě přestali bavit z nějakého jiného důvodu, než byla prostě tahle primitivní hádka. Kdyby byla nějaká hádka postavená na něčem, ale tady jsme si fakt prostě jako ve 60 zprávách jako vytkli všechny jako špatné věci. A jenom to prostě završilo to, co už tady jako bublalo nějakou dobu.
doopravdy zhruba přelom roku 2021, tak tam se Nelly začala chovat nějak divně. Začala být víc arrogantní, jak říkám, schazovala chyby na mě, zatímco na sobě žádnou nevěděla. A nevím, no. Jako byly dny samozřejmě prostě jako byla super. Jo, víc třeba náš výlet do Ostravy. Tam nebyl důvod jako k tomu mít proti sebe nějaký spor. Protože opravdu jsme si to oba užili. Ale tak no, takže sledujte Discord, Instagram i tento YouTube, jestli se něco změní, budeme vás informovat. Teďka jsme vlastně týden mlčeli. Jsme to potřebovali urovnat, což se nějak neurovnalo. Takže já jsem vám svůj postoj k této situaci řekl. Děkuji, že se dívali. Určitě je tam ten zvoneček, možná se něco stane do pár dnů, nevím. Budu to doufat. Vy můžete doufat taky. A mějte se krásně. Ahoj.